Tak, ahoj přátelé. Vysílám takhle ze své kály, ale za tmy. Možná se nastavím ani lépe vidět, protože to bude také jako temnější osobní téma, kterým teď vlastně procházím aktuálně živě. Procházím dost náročným obdobím. Já za chvilku ho popíšu do detailu. Já jsem věděla, že něco přijde. Ten konec roku jsem si říkala, jo, to je takový, lalala. A něco se chystá a vnímala jsem si, že to bude tak na ten náš tibetský nebo čínský nový rok, na ten přelom tady. Vlastně dneska nebo zítra jsou hromnice, takže se i probouzí už země. A já vlastně mám tu hodně náročnou situaci a zároveň, protože učím fungování nervového systému a často se to ukazujeme na těch náročných situacích, nebo vnímám, aby lidi mohli reflektovat to, co se zrovna děje na základě toho, co se děje i v tom nervovém systému. To nám pomůže trošku se lépe v sobě vyznat. Tak vám to ukážu na tom svém příkladu, protože se nestačím divit. A možná to bude srozumitelnější. Takže nám se teď stalo, v pondělí měl můj nejstarší syn 13. narozeniny. Já většinou na narozeniny těch dětí si taky slavím ten svůj přechodový rituál porodu, kdy se tak jako otevřou ty brány mezi světy. Takže jako maminka taky se slavím i pro sebe. No a teď toho 29. můj muž, Marek, spadl ze střechy a protrhal si vazy v kotníku. Což kdyby to byl muž, který třeba pracuje v kanceláři, bydlí v bytě, je to také zastavení, pro něj to určitě taky bylo zastavení a hodně nelehká situace, protože můj muž je stromolezec, živí se fyzicky, nohu potřebuje. A zároveň, jak máme velký dům, všude topíme na dřevo, tak každý den pracuje s dřevem, seká dříví, nosí a hospodařuje spoustu věcí kolem toho domu. A se střídáme, že bydlíme v té krásné tady prdeli světa, tak se střídáme s vožením dětí do školy, ze školy, kroužky, dadadadada. Takže Marka noha zastavila, že by měl ležet odpočívat, má to na 2 měsíce, čímž pádem velká režie všeho okolo, i těch věcí, co jsem nikdy vlastně nedělala kolem toho domu, připadla na mě. Plus ty naše 3 divoké dětičky a jejich odvozy, přívozy. Takže bylo třeba spoustu věcí změnit, nějak se přizpůsobit. A do toho já jsem měla také období, kdy jsem vnímala, že opravdu potřebuju se nějak jako dopečovat. Že v rámci toho mám ty 3 děti, práci psychoterapeuta, pořád o někoho pečuju, že potřebuju tu peči já. A vlastně realita úplně jako někde jinde. Takže co se děje v mém nervovém systému? Děje se to pořád aktuálně a děje se to v takových vlnách. Vám to popíšu, možná vám to zadám do kontextu toho nervového systému, protože to tak jako skáče mezi velkou aktivitou, takovým tím, že musím po nějaký úplně zahlcení, beznaději, zamrznutí. Ale jsou tam i docela velký okýnka bezpečí a odevzdání. Jak bych to vzala? Často, teďkom ty poslední dny, vnímám, jak přibylo těch všech aktivit, povinností, a když se dostanu do toho módu, že musím, že to musí fungovat jako předtím, že to všechno jako obsáhnu, tak to mi jde docela dobře, ale můj nervový systém se opravdu hodně napíná, je vlastně v tom sympatickém výkonovém módu. Jsem ten jako dobrý procent, který to všechno zvládne, mám i ze sebe dobrý pocit. To jsou takový ti moji vnitřní manažeři. Já to dávám, jako jedu bomby. Ale potom dostávám se vlastně hodně do té napěťové fáze, a ona velmi rychle sklouzává, když se něco nedaří, do
fáze, že cítím, že to je na mě moc. Úplně se mi dělám dlou, úplně za chvilku asi omdlím. Tak potřebuji opečovat, úplně mi to jde do té beznaděje a do té oběti. Naštěstí to už nějak jakoby v tom nervovém systému rozpoznávám, že vlastně ty myšlenky, ježiš, proč já to nezvládnu a tak dál, že to už se blíží do takového, do takové fáze vlastně jako zamrzávání, do pocitu oběti, do pocitu malého dítěte, že to jako nezvládnu sama. A tyhle ty dvě polohy toho pracanta musím všechno, prostě jedu, to zvládnu, prostě to dáme. I ta fáze, to je, že já to už vůbec nedávám, jak to vlastně až trochu taková vlastně beznaděj, to jako nemůžu sama. I když vím, že mám podporu, že si o ní řeknu, ale úplně cítím, jak je tam ten automatický vzorec, jak mi to tam jakoby najíždí. Jo. Takže tyhle ty dvě polohy, ten pracant a vlastně to, že to už jako nezvládám, jsou přirozené polohy toho nervového systému. My to tak máme jako vlastně naučení. A i to, že to jde do té bezmoci, to už jde do fáze, že ten nervový systém potřebuje jakoby šetřit a potřebuje vypnout a potřebuje se zhroutit. Jo? Tak to jsou dvě fáze. Já takým diagramu, který vám tady pošlu do komentáře, byste viděli, že jedna je v parasympatiku, takže už to prostě už se hroutím, už se zhroutím, už zamrznu, jedna je v sympatiku, že to prostě jako dáme a tak se jako vnitřně motivuju, že to bude dobrý. Tak to jsou obě dvě fáze z políčka nebezpečí. Jo? A já taky vnímám, že tohle jsou velmi silně ty fáze toho mého já, jak jsem byla jakoby naučená těch přijatých vzorců, to, kdy ta mysl prostě to chce nějak jakoby to drží. A potom se zase z toho hroutím. Ale je ještě vlastně taková zelená zóna nad tím, to je zóna bezpečí. Zóna a vlastně nějakýho, nechci říct, že to nehřeším, ale že nemám odpor. Že nemám odpor k té situaci a že vnímám, cítím, že vlastně všechno se děje tak, jak má. A často i k tomu něco pomůže. Jo? Často, když už cítím, že se strašně pohybuju v těch zónách nebezpečí, buď to jako moc jedu, nebo už se hroutím, tak jdu prostě jakoby ven. Jdu někde, kde pomáhá mi spojení se s dechem, pomáhá mi vlastně vidíte, proto jsem tady teď na těch skalách, i když je tma, pomáhá mi mluvit a vlastně vytáhnout se z těch návykových vzorců do zóny bezpečí, kdy já si připomenu, že vlastně, že to je v pořádku. Že se ty věci dějí tak, jak mají a že já nemusím. Já nemusím. Já to nemusím hlavně dělat tak, aby to bylo dokonalý. Já nemusím to dělat tak, aby to fungovalo jako předtím. Já nemusím. Nevím. Nemusím. A že jsem jakoby v tomhle tom držena. Protože možná tohle se taká, já si uvědomuji, že to je docela banální situace, jo? Ale ta naše rodinka zrovna takhle jakoby funguje hodně, že se s tím Márou už od malička těch dětí střídáme a vykrýváme v těch. Takže teď jsem měla vlastně na chvilku pocit takového velkého osamocení taky v tom. A jakákoliv jakoby pomoc přišla zvenku, tak tam naježdí to ono. To není jakoby ono, jo, z toho venku. Já to můžu na chvilku jakoby přijmout, ono mi to pomůže, ale to, co mi doopravdy jakoby pomáhá, je naladění se na tu vnitřní úroveň toho pocitu, že já jsem v tom jakoby držená, nějaký ty důvěry, že se to děje a že jakýkoliv můj jakoby odpor nebo tenze to bude jenom znepříjemňovat. A tak se teď pohybuju, jak jsem šla teď na tu procházku, tak jsem si říkala, že se pohybuju v takových dvou i rovinách, že mi přijde, že ten nádech jakoby je takový aktivizující, jakože jakoby jdu do toho až moc. Ale ten nádech mě vede zase jakoby k výdechu a tím výdechem se dotýkám vlastně toho odevzdání, toho, že je to v pořádku. Co sleduju, když se podívám vlastně na úroveň toho nervového systému, tak vidím, cítím, vnímám úplně, jak je to intenzivní a jak je to rychlý nasednout na ten vzorec, prostě, že jedu. Jak je to taky ve mně zabudovaný, jo.
že jako to dávám, že jdeme jakoby pecky a že to bude dobrý. A jak rychle, jako by mi to tělo i ukazovalo, jak rychle se to přehupuje do té fáze, že ty vole, na to nemám, jo. A to jsou ty dvě fáze, které se vlastně jakoby velmi podporujou, kde to přejíždí z jedné do druhé. A že ta cesta z toho je vlastně vystrkovat ty růžky do úrovně toho bezpečí, jo? Jakoby zdrojovat se v tom bezpečí. Samozřejmě můžeme to udělat i tím, že se necháme opečovat, že změníme prostor, že si necháme pomoct, to jasně. Ale přijde mi tam ještě víc esenciální ta úroveň toho, že si jakoby zavnímáme vnitřně, vlastně jakoby, že jsme jakoby nesení, že jsme podporováni, že i když jako je to mazec zvenku, tak máme uvnitř sebe ten prostor, ve kterým se můžeme cítit bezpečně, ve kterým se můžeme cítit, že je to OK. Takže takové moje sdíleníčko. Budu ráda, když mi třeba napíšete nějaké jakoby svoje postřehy. Co mě hodně, v čem mě hodně pomohl ten nervový systém v tom je, že možná dřív bych byla trošku jakoby zmatená z té houpačky vlastně toho velkého výkonu a té beznaděje a moc nevěděla, co se s tím počít. A teď už jakoby vím, že se můžu jakoby zazdrojovat a opřít o nějaká ta vnitřní bezpečná místa. To je vlastně něco, co kdo znáte, takový ten kruh, co jsme si na hodně kurzech teďkom IFSK, Ruční akademie Mindfulness, kreslili. Pokud najdu nějaký dobrý obrázek, tak ho tady pošlu. Tak přesně ten kruh, kde je vysvětlený sympatikus, parasympatikus, přílišná aktivace, zamrznutí a bezpečí, tak jak mi to mapování svého vlastního těla a nervového systému a vždycky přidání si to do políčka, kde zrovna jsem, mi to opravdu pomáhá. Pomáhá mi to v té situaci se zorientovat a pomáhá mi to se na chviličku zalíst do toho bezpečí a být v té důvěře. Takže takhle nastupuje ten náš pěkný nový rok. Myslím, že to bude opravdu pořádná jízda. Tak budu ráda za vaše zkušenosti, za vaše sdílení toho, jak vy prožíváte náročné situace. A jsme v tom spolu. Tak jo, mějte se hezky. Podívejte se. Jo, teď jsem neviděla, jestli to je strom nebo mrak, tak to je strom. Takže možná uslyšíte za nějakou dobu zase nějaké další sdíleníčko. Člověk se tak drží vlastně těch věcí, které nějakým způsobem jsou, vypadají jako, že jsou takhle normální, taky jedna z prvních věcí, ke které mě to vedlo, ta příhoda je ohromná, jakoby vděčnost, jo, že člověk kolikrát řeší fakt blbosti, ale fakt zase a znovu vděčnost za to, když to celé tělo funguje, když fungují ruce, nohy, orgány, smysly, a že to není prostě jenom tak. Tak jo, krásný podvečer, krásný večer a všechno nejlepší do nového roku.